Jari, prosím. Panáčik, Jari. fotka jedna. Ty ukážeš to, ne? Jedna fotka. Jari. Jo. Ty pak budeš dělat... Tak zamávej a já vyfotím a jdu pryč. Tak komu ty ukážeš někomu? Co? Neukážeš někomu? Ne, si toto v životě. Jaro, pak daj je vyseru spokojno. Co? Daj spokojno vyseru. Ty já tě vyfotím jenom. Řekni já Rahul. Dívej, tady natočím tak. Jari. Daj vyseru, Jari. Já nemůžu srát, když mě chce dělat. No. Já chci jenom... Dívej.